Milí posluchači, vítejte u pořadu Kupředu do minulosti. Od mikrofonu vás zdraví Martina Kociánová, ze zákulisí Ladislav Henek. Hned na začátku bez dlouhých úvodů vám přečtu část mailu, která mi přišla od dnešního hosta, dá se říci, před pár hodinami. Píši vám jako zástupce policistů Policie České republiky, kteří se rozhodli postavit se nezákonné vyhlášce o povinném očkování profesních skupin a lidí nad 60 let. Vzal jsem na sebe roli toho, kdo jde z kůží na trh a odhalí svoji identitu, aby mohl promluvit k veřejnosti. Jsme cenzurovaní, ale chceme mluvit. Vydal jsem veřejné prohlášení, kde oslovuji své kolegy, aby se nebáli, že na to nejsou sami, aby nepodléhali nátlaku. Podařilo se nám vytvořit organizovanou strukturu uvnitř policie. V každém kraji máme koordinátora, postupujeme rozvážně a jednotně. Ozývá se nám čím dál více kolegů. Děkuji, vyjadřují podporu a zapojují se do naší iniciativy. Ten mail, který jsem obdržela, byl mnohem delší, ale toto je to podstatné. Jasné, přímočaré, odvážné. No, řekněte sami, nepozvali byste si tohoto muže a nechtěli se od něj dozvědět více? Já tedy rozhodně a proto vítám kapitána Tomáše Ježka. Jsem ráda, že jste tady. Dobrý den. Dobrý den, já moc krát děkuji za tohle pozvání, za tu šanci být slyšen, protože jak už tady bylo řečeno, jsme cenzurováni, není nám dopřáno sluchu a já si moc vážím i vás za vašeho pořadu, pravděpodobně s kolegy posloucháme, takže jsem teď mezi mými kolegy taková hvězda. No tak to jsem moc ráda dvojnásobně. A abych vás mohla lépe představit, protože na internetu jsem zjistila, že se různě vaše totožnost i zpochybňuje a podobně, tak prosím, pane kapitáne, co děláte u Policie České republiky, pokud tedy není vaše pracovní zařazení jakkoliv tajné? Tajné není. Pracuji nebo sloužím, protože my jsme ve služebním poměru, tedy sloužíme lidu. Sloužím 22 let, z toho posledních 9 na oddělení kybernetické kriminality, kdy jsem IT specialistou na zajišťování digitálních důkazů. Děkuji za představení. Pane kapitáne Tomáši Ježku, vy jste řekl, už když jsme se zdravili, jsme cenzurováni. Myslíte tím jako sebe policii, že to máte těžší, anebo obecně? Tak já s tím mám přímou zkušenost. My jsme měli podezření o cenzuře vůbec toho, té celé mašinérie, která tady už je asi 2 roky, že tady probíhá nějaká cenzura. Mluvili jsme o tom, ale neměli jsme nějaký přímý důkaz o tom, ale teď já ho mám přímou zkušenost. Vím, byl jsem na rozhovoru, například pozván na rozhovor s Českou televizí. Bylo to ve chvíli, kdy vlastně senátoři podali ústavní stížnost na tu nezákonnou vyhlášku o povinném očkování a pár dní předtím volala reportérka jednomu mému kolegovi, jestli by nevěděl o nějakém zástupci z řad policie, který by se nebál promluvit o tom. A protože už v té době jsme měli vytvořenou tu strukturu, kterou máme a už v té době jsme věděli, že já budu ta tvář nebo ten, který bude mluvit za nás, tak okamžitě ji přeposlal ten kontakt na mě a já jsem tedy se s nimi sešel. Natáčeli jsme 20 minut, podkládali mi otázky a padlo tam spousta, řekněme, zásadních věcí. Ale oni to sestříhali takovým způsobem, že z 20 minut bylo 10 vteřin. A není čas, víte. Nebyly tam ani 2 celé věty. Jo? To ustřihli obě věty, které tam dali a udělali ze mě neškodného človíčka, jako který se ani nezaslouží jako pozornost prostě na ty argumenty, které tam dali, by odpovědělo i malé dítě, že to je jako nic není. Jo? Takže tam prostě ten prostor jsme nedostali a bylo to vidět, že to je záměrné. Že to zadání prostě bylo, ať působí neškodně. Ať se jich nebojíme. Větší počet lidí vás zaznamenal až na demonstracích proti povinnému očkování, zejména na té poslední na Václavském náměstí tuto neděli. Vy jste řekl, že jste vlastně, když jste se skoordinovali vy policisté, tak
jste dospěli k závěru, že vy budete tou tváří. Jak jste se k tomu dostal? Proč zrovna vy jste se rozhodl jít z kůží na trh, když je vás spousta, nebo je vás více, kdo má tento názor? Vy navíc máte 4 děti a to je vždycky takový dobrý prostředek k tomu, aby řekl, to víte, já mám děti. Riskujeme všichni. Všichni, kdo jsme se do toho pustili. Já jsem vlastně stál u toho zrodu, toho propojování a té koordinace ještě společně s dalšími kolegy. Nebudu zmiňovat jejich jména, já jsem se rozhodl, že budu zmiňovat to své, abych je chránil. Ale když jsme se o tom bavili, tak já rozumím tomu, že ty kolegové, někteří si drží zadní vrátka nebo bojí se nějak jako zviditelnit, protože přeci jenom by se ta situace mohla zase obrátit. A já jsem se rozhodl z několika důvodů. Ten první důvod je, že už mám nějaké zkušenosti mediální nebo s rozhovory, takže jsem vzal na sebe tu roli, že budu mluvit. Další takový důvod, že v jednu chvíli jsem si uvědomil, že pokud to nebudu já, tak tak si vyberu někoho jiného, nebo na mém místě bude někdo jiný a může se stát, že podlehne strachu nebo tlaku a vlastně všechno to, ta energie a ta síla, do kterou jsme do toho vložili, tak padne vniveč. A proto jsem si řekl, že prostě mi nezbývá nic jiného, že to je vlastně moje zodpovědnost tu chvíli to vzít na sebe. Takže to byl asi ten druhý důvod, proč jsem to udělal. No. Když začínají v uvozovkách, já to řeknu příliš, ale stávkovat policisté, tak to si myslím, že je důvod pro občany i politiky, aby jim ty nadočnicové obloučky vyjeli vysoko na čele. Protože já si říkám, když by teď byla nějaká demonstrace, třeba proti očkování, taková ta pro všechny občany, tak kdo jim vlastně teď nabančí? Když... Protože vy jste byli na Staroměstském náměstí, vy jste dohlíželi na pořádek, aby nedocházelo k nějakým nepokojům a na Letné a podobně. A vždycky jste působili jako ta represivní složka. Ta složka, která je tam od toho, aby ty takzvané antivaxery naučila pořádku, kdyby si začali vyskakovat. Tak co to teď s vámi je? No, já bych na začátek to upřesnil, vy jste uvedla stávkovat, ale to my nestávkujeme, my vlastně ani ze zákona nemůžeme stávkovat. My jsme demonstrovali. Demonstrovali, já jsem hledala ten správný termín, ano. A tato demonstrace, která vlastně proběhla v neděli, tak to byla vlastně první demonstrace, kde jsme se zapojili jako policisté, jako demonstranti a kde dokonce policisté, ono v minulosti možná, že se někteří skrytí policisté zúčastnili třeba jiných demonstrací, ale tentokrát jsme o sobě dali jasně vědět, protože jsme si to řekli dopředu a měli jsme nějakou jednotnou ústroj, aby jsme se navzájem poznali a aby vlastně bylo vidět, že tam ti policisté jsou. A navíc jsme tam i veřejně vystoupili, aby nás všichni slyšeli, aby potom zase média nemohla říct, že se to nedělo, protože třeba na té minulé demonstraci vystoupili hasiči a proběhlo médii, že to byly nastrčené figurky, které měly nějaký kostýmy. Jo. Takže z toho důvodu jsme vystoupili tak, jak jsme vystoupili. Jo. Že jsme se prostě za sebe nestyděli a že jsme z kůži na trh. No. Také se můžeme dočíst na sítích, že mnozí, kteří s vámi příliš nesouhlasí, anebo třeba i souhlasí, ale říkají vám, a kde jste byli doteď, páni policisté? Teď najednou, když se to začalo týkat přímo vás, tak jste pozvedli hlavy. Co jim vlastně můžete na to říct? No tak já nemůžu mluvit za policii jako instituci, ani nemůžu mluvit za policisty jako obecně. Já tady můžu mluvit sám za sebe, jako živou bytost, která prostě slouží 22 let u policie České republiky. A můžu mluvit za mé kolegy, který jsem teď třeba v tuto chvíli mluvčím a kteří se tak nějak živelně samoorganizovali, aby vyjádřili nahlas svůj nesouhlas s něčím, co v současné době vypadá jako absolutní nesmysl.
Já rozumím tomu, že na ty policisty je se na ně díváno přes určitý filtr nějakých stereotypů, který si lidé vytvořili z takového toho běžného setkávání s policistou. Tak kde se setkáte s policistou? Pravděpodobně při nějakém přestupkovém řízení, protože vás zastavil na ulici anebo něco podobného. A tak si vytvořili lidé nějaké stereotypy a teď prostě jim to nějak neštimuje, jak to, že tito lidé, kteří po nich šlapali a něco, někde je kontrolovali, tak vlastně najednou jako zvedli hlavy a šli do ulic. A nebo dohlíželi na jejich stávky, když oni stávkovali. Nebo je prostě viděli na té druhé straně barikády. Ale my jsme tady byli vždycky. Já jenom můžu říct za mě a můžu mluvit za mě a můžu mluvit za ty mé kolegy, které tady zastupuju, že my jsme po nikom nikdy nešlapali. To můžu říct takhle upřímně. Pokud lidi mají problém s nějakými zákonnými normami, tak nemůžou se obracet na policisty, kteří vlastně jsou tady o toho, aby nad nimi bděli, nad tím, jestli se ty zákonné normy dodrží. To by se měli obrátit na zákonodárce, které ty právní normy tvoří. Naše práce není filozofovat nad tím, jestli ta právní norma je správná nebo není. Svým způsobem je to tak, že plníte rozkazy nebo plníte nařízení a podobně. Dá se to tak říct? Je to vlastně trošku jako vojáky. Dá se to tak říct, ale pokud je tady nějaká právní norma, není to úplně jako u vojska, je tady nějaká právní norma a policista má dle svého uvážení přihlížet i na nějaké další okolnosti spáchání toho přestupku a tak dále a potom uplatní nějaký ten rozsah v té právní normě. Ale já jsem tím ještě chtěl říct, že samozřejmě před těmi 2 lety jsme nikdo nevěděli, co to je. Byla to taková nejistota, najednou prostě jsme spadli do toho covidu. Všichni jsme, řekněme, čekali, co z toho bude. Improvizovali. A v té době i policisté, stejně tak jako ta obecná populace, na tom byli stejně. A my jsme důvěřovali těm autoritám, důvěřovali jsme těm vědcům, poradcům, důvěřovali jsme těm politikům, že to s námi myslí dobře. A v tom případě ani ti policisté neměli důvod, řekněme, podezřívat nikoho, že to nařízení je nějakým způsobem špatné, protože my jsme si mysleli, že to děláme kvůli zdraví našich občanů a že vlastně ten záměr je ochrana té společnosti. Takže já sám... A teď už si to nemyslíte? Ano, a to je právě to, že v průběhu těch 2 let se samozřejmě spoustu věcí změnilo a já jsem si všiml, že mnoho policistů postupně otevírá oči a prostě vidí takové ty věci, které my vidíme běžně, když třeba dám příklad, při výslechu obviněného ten obviněný může využívat všechny možné prostředky k tomu, aby se obhájil, včetně lži. A obviněný, ten výslech obviněného je vedený tím způsobem, tím vyšetřovatelem, že když ten obviněný samozřejmě se ví, že on se může hájit a že může lhát a jakýmkoliv způsobem, tak ten vyšetřovatel používá nějaké důkazní prostředky a vede ten rozhovor tak, aby dospěl k nějaké pravdě. A když je nějaká ta pravda rozkrytá, no tak ten obviněný ustoupí za nějakou další čáru, kde může zase fabulovat a kde může zase mlžit a kde může zase lhát. A ten policista zase musí zase dosáhnout nějaké té další mety a on se zase posune a tak dále. A je to taková hra kočky s myší. A mně přijde, když já vidím ty politiky mluví v té televizi, tak mně přijde, jako kdyby oni byli u výslechu obviněného a pracovali s těma informacema tak, že oni můžou lhát, dokud se na to nepřijde. A pak zase se ukáže, že třeba to, co oni říkají, tak není pravda. Ta pravda se nějakým způsobem prolomí a oni zase ustoupí za nějakou pomyslnou čáru, kam my už zase nevidíme a kde zase můžou fabulovat. A teď to jsou takové maličkosti, které třeba... Promiňte, že vás ještě doplním. Ano. A ono je to vlastně oboustranné, protože i my pořád ustupujeme. A ano. Pravděpodobně se stalo to, že i vy jako policisté jste zjistili, že už jste zádíčkama narazili na zeď. Ano. A ta zeď je možná vaše trpělivost a možná je to také ta představa, že buď to vakcinace, a nebo odchod třeba z práce.
dlouhou dobu to bylo postaveno opravdu takto. Teď se o tom začíná diskutovat, ale výsledek ještě samozřejmě vůbec jistý není. Vy ale jednoznačně odmítáte být označováni za antivaxera. Ano. Tak jak se v tom celkově mohu zorientovat? Já bych ještě doplnil k tomu, co jsme říkali předtím, že vlastně tam nejdříve tam byly nějaké tlaky ze strany a nějaká manipulace, aby nás dotlačili samozřejmě do toho očkování jako populace jako takovou, včetně těch policistů. To znamená, zakázali nám chodit do bazénů, do posiloven a tak dále, do kina, ten sociální život a to všechno. A to ještě někteří policisté nebo většina policistů dokázala schroupnout, protože jsme věřili, že to je pro nějakou dobrou věc. Ale jak se postupně začalo ukazovat, že to prostě není úplně tak, jak oni říkali, ty věci, které říkali předtím, jako například, očkovaný nemůže šířit nemoc. Je to dezinformace. Ten, kdo to říká, ten, kdo to tvrdí, tak je dezinformátor. A rozdíl mezi tou dezinformací a pravdou je několik měsíců, kdy se ukázalo, že to tak skutečně je. Očkovaní mohou roznášet tu nemoc. A takovéto věci, které se postupně začaly rozkrývat, tak, jak jsem říkal, otevíraly ty oči těm policistům. A ta poslední kapka bylo to povinné očkování, což bylo vnímáno jako zrada prostě, protože bylo řečeno, premiér to sám řekl, povinné očkování nebude a každý, kdo to říká, tak je dezinformátor, je to konspirace. A podívejte se, pár měsíců uplynulo a najednou to tady je. A jak se říká, pod tlakem vzniká diamant, prostě ti policisté, kteří byli v té nejistotě, je to tak, není to tak, jo, oni nám sice lžou, ale co když je to jinak, tak najednou za této situace uviděli, že prostě to byla ta hranice, ta poslední kapka, kdy prostě se to tak nějak rozdělilo na ty, kteří to třeba vzdali a řekli si, OK, dám si tu dávku, půjdu ale na toho Johnsona, dám si jednodávkovou vakcínu, protože nechci si jich píchat víc do sebe. No a ono se po pár měsících ukázalo, že nás zase zradili, že prostě nám je řečeno, dejte si dvě a jinak jako půjdete. A byli tu kolegové, kteří... A Johnsona už vůbec ne, že jo? Ano. A teď byli tu další kolegové a ty zase věřili a důvěřovali, že když si dají ty dvě dávky, tak je to tečka za koronavirem a tak si nechali dát dvě dávky a teď jim řečeno, no ale musíte si dát třetí. A další ústup. Ano, a další ústup, přesně tak. A takhle vlastně tlačili ty kolegy ke zdi. Mně se neozývají v rámci té naší iniciativy pouze neočkovaný policisté. Mně se ozývají policisté, kteří mají třeba dvě dávky a říkají, že už nechtějí na třetí a děkujou mi, že tady ta iniciativa taková je a že vlastně oni nemusí to podstupovat. Jo? Jsou tu policisté, kteří mě volají a říkají mi děkuju. Já už jsem si podal výpověď a právě jsem ji stáhl, protože tady vidím světlo na konci tunelu, že se za nás někdo postaví, že tady je nějaká možnost, protože já už jsem jinou neviděl. Že nejste každý sám ostrov. Je to tak, to byla ta naše motivace, nejsi v tom sám. Na tom mnozí na této situaci a na povinné očkování některých profesních skupin mnozí vyzdvihují ten paradox, že když neočkujeme policisty a hasiče, tak vlastně očkujeme ty nejzdravější jedince z naší populace, protože vy přece jenom byste měli mít nějakou fyzičku, předpokládám, že procházíte pravidelnými testy. Takže dá se chodíte na zdravotní prohlídky pravidelné? Ano. Takže vlastně bychom si opravdu naočkovali ty, kteří jsou, dá se říci, nejméně ohroženi. Vnímáte to takto? Vnímám to tak. A poté, co pan ministr Válek řekl, že vakcína nás má chránit proti smrti a testování nás má chránit proti tomu, aby jsme nešířili dál tu nemoc, tak my nevidíme vůbec žádný smysl v tom, proč bychom se měli povinně očkovat. Protože pokud to očkování chrání nás, tu nejzdravější populaci, proti smrti, tak já říkám, že se smrti nebojím. No a je pravda to, co jste říkala. Chodíme na ty pravidelné prohlídky, procházíme pravidelně fyzickými testy, ale to tady nejde jenom o policisty, ale i o vojáky a o hasiče. A tam ten smysl prostě postrádám. A když prostě použijeme jednoduchou matematiku a podíváme se, že vlastně doba trvanlivosti těch vakcín je do 28.2. a zároveň ta doba
do které mají být povinně na očkování ti zaměstnanci nebo ty vybrané profese, tak tady to je takové podezřelé. No. Tak já tam nevidím jinou motivaci, než je ten marketing. Prostě já tam nevidím ty zdravotní přínosy, protože ten přínos zdravotní pro nás tam není. Vylekali jste se toho, když třeba imunolog Václav Hořejší říkal, že si myslí, že jenom kalíte vodu a že nebudete odcházet hromadně od policie, takže že nebudete prostě chtít přijít o místo a zároveň se necháte naočkovat, protože jinak byste odejít museli. To zvedlo to ve vás adrenalin? No, musím se přiznat, že ano. A je to velká neúcta od tohoto člověka, který vlastně jako spatra takhle smetl ze stolu. Tohle je jeho argument na tu otázku, co když odejde velké množství policistů, hasičů, zdravotníků a tak dále. Neodejdou, mají děcka a chtějí výsluhu. A to prostě přece není argument, protože pokud se to stane, tak to skutečně bude mít velký negativní dopad na zdravotnictví, na bezpečnost státu a tak dále. A tento člověk na tu otázku, jo, co když se to stane, tak odpoví nestane. A co to je za argument? Jo, a on a pan Kubek potom ještě říkají, že my jsme neinteligentní, když oni takto neinteligentně argumentují. Máte zbraň? Tedy u sebe teď? Ne, celkově máte, předpokládám, že máte. Samozřejmě. Dost bych se totiž divila, že se neinteligentním rozdávají v naší zemi zbraně. Samozřejmě. Pane kapitáne, jestli můžu ještě, protože my se tady bavíme o policistech, hasičích, eventuálně vojácích, ale Svatopluk ukazoval svým třem synům, že musí spojit ty pruty tři a teprve pak budou nezlomní. A vy jste několikrát mluvil ve svých proslovech o deklaracích profesních skupin, deklaracích proti nátlaku na očkování proti COVID-19. Kdo všechno do toho ještě patří, kromě hasičů, vojáků a policistů? Tak hasiči, vojáci a policisté sepsali do deklaraci IZS, deklaraci Integrovaného záchranného sboru, ve spolupráci s Judr-Reichlem. My jsme u toho byli. A potom ještě existují další deklarace. Je to deklarace sester, deklarace lékařů, deklarace právníků, deklarace studentů. Možná jsem na nějakou zapomněl teď, ale... Lékaře jsme, myslím, říkali, že jo? Ano, ano. Mm-hmm. A jsou volně přístupné na internetu. Je tam desítky tisíc podpisů, co jsem se díval naposledy, já nevím, třeba předevčírem, tak na té naší deklaraci je zhruba 26 tisíc a z toho asi 5300 je příslušníků, jo, podpisů. Takže já to vnímám jako minimálně podmět k nějaké diskuzi, jo, která zatím neproběhla. Vnímám to jako opravdu zradu v tu chvíli, když někdo vydá vyhlášku, která takto zásadně ovlivňuje životy lidí a ani nevyzval k nějaké diskuzi, k nějakému jednání. Prostě z fleku, nedaden řekl, prostě vy budete si povinně očkovat a hotovo, přestože my tam nevidíme žádný logický vysvětlení, proč by to tak mělo být a ani nám to nikdo nevysvětlil. Prostě řekl, takhle to bude. Jak třeba u vás, u policistů, reagují nadřízení? Řeknou vám, poslouchat budete... Nebo se s vámi snaží diskutovat, anebo třeba stojí za vámi? Já myslím, že jsme na tom mnohem líp než třeba armáda. Tam máme signály, že to je velmi, velmi tvrdé a nesmlouvavé. Co se týká ale policie České republiky, tak ten postoj je spíše smířlivý. Za to děkujeme. Nicméně ty signály poslední jsou takové, že nás nebudou pod nátlakem vyhazovat, ale budou nás trestat. Jak? 25? Já to nevím a já myslím, že ani oni ještě to neví. Mm-hmm.
možná neočekávali takový odpor. Možná neočekávali to, že budeme postupovat takto jednotně. Možná očekali, že se všichni podřídí bezpodmínečně, ale nestalo se. A mně přijde, že oni neví teď, co s tím, a snaží se to nějak jako vymyslet. No, z toho, z těch signálů, které máme z různých oddělení, tak sem tam se vyskytne nějaký exces, že třeba nadřízený doporučuje v úvozovkách dát si první dávku do 15. první, nebo aby to stihl celkově se naočkovat do toho konce února, což vůbec z té vyhlášky ani nevyplývá. Ale to jsou opravdu ojedinělé případy. Ve většině případů prostě ty nadřízení se z nás tahají informace a mají spíš takové ty marketingové řeči, jako to by bylo dobré a tak, a nechceš to ještě rozmyslet a tak dále, protože oni mají svoje zadání a já tomu rozumím, máme proto pochopení, prostě zase oni mají své zadání ze zhora, dopadlo to zrovna na ně a oni mají tu smůlu, že mají na tom svém oddělení zrovna ty neočkované, to je velká smůla a velká starost, takže oni to musí nějak zpracovat a zatím mi přijde, že neví, jak si s tím jako poradit. Když použijí ta slova, která vy jste tady tak fabuloval, tak nechceš si to ještě rozmyslet? Protože ty postihy mohou přijít a musíte s tím a můžete být právě vy a vaši kolegové exemplárními příklady. Ano. A my s tím počítáme, že oni se budou nějakým způsobem snažit, počítám i s tím po té, co jsem veřejně vystoupil, tak nějakým exemplárním způsobem, jak jste řekla, potrestat, aby odstrašili ostatní, ale my jsme na to připraveni, protože, jak jste tady už řekla, ty proutky jsou nezlomné ve chvíli, kdy vlastně spolupracujeme, táhneme za jeden pro vás a to už se nyní děje. A deklarace právníků, za kterou stojí špičkoví právníci, jako je pan Nielsen, Svoboda, Reichl, Hamplová a tak dále, tak ti prostě se za nás postavili a řekli, že prostě pokud my máme od nich informace takové, že jakýkoliv podnět teď přijde od vedení, kdy nás budou chtít nějakým způsobem trestat nebo s námi nějak jako zacházet diskriminačně kvůli očkování, tak oni okamžitě se zapojují do toho řízení. Když jste teď vyjmenoval právnická ESA, která stojí za vámi a pomáhají vám, zaznamenal jste, že by se někteří policisté začali chovat jinak, protože zjistili, že je naděje třeba něco zvrátit a že by za vámi najednou přicházeli a vy jste teprve teď poznával, aha, ty jsi dosud se tvářil jako tichá voda, ale ty máš názor a teď se najednou nebojíš. Dá se toto vysledovat? Dá se to vysledovat, ale nemyslím si, že to je přímo tím, že vlastně jsou tady ty ESA právnická, to nebude úplně ten důvod. Ten samotný důvod je, že ti policisté si většinou připadali opuštění a že jsou na to sami, že vlastně se za ně nikdo nepostaví a začali nás oslovovat vlastně poté, co, jak jsme tady mluvili o těch médiích, jo, jak z té demonstrace, tak z tiskové konference, kde jsem vystupoval a měl jsem proslov, tak jasně vyplynulo, že tady je ta struktura a že se za ně postavíme, ať nás oslovují, ale přestože jak na demonstraci, tak na té tiskovce byla média, tak neinformovala o tom, co tam proběhlo. A já jsem se díval třeba na Pejmu, kde na zprávy a tam oni tam byli, já je viděl, celou dobu jsem se na ně díval, na tu jejich kameru. A oni tam vlastně z té celé tiskové konference nedali ani vteřinu. Nebylo tam nic. Bylo tam vlastně jenom záběr na nás, jak tam stojíme a pak střih. A potom oni si odchytili na konci nějaké asi tři lidi a zeptali se jich na něco jako zvlášť, ale z té tiskové konference tam nepadlo ani slovo. Jo, takže To samé, ignorance. Ano, a to samé platí, opět tam byla i Prima CNN a další média na té demonstraci.
A zase ticho po pěšině, naopak jsem si všiml, že v těch některých internetových médiích jsme byli dehonestováni. Mm-hmm. Jo? A mně to přijde jako manipulace z jejich strany. Pokud si myslí, že jsme, že to z naší strany nebylo jako v pořádku, tak tam mohli přece uveřejnit celé ty proslovy. Jo? Celé asi většinou ne, ale vy jste mi napsal poměrně takovou důslednou analýzu těch vašich pokusů proniknout do médií. Ano. Vy jste napsal, že v České televizi z 20-minutového rozhovoru těch 10 vteřin, ze kterých jste vyšel jako chlápek, co moc nemá co říct a argumenty nemá. Dobře. Já dokážu pochopit, že takto asi služba veřejnosti by neměla vypadat, ale řekněme, že k tomu jsou nějaké důvody. Česká televize, Český rozhlas informují určitým způsobem, mají určité zadání. Vy jste pak řekl, že v pátek 7.1. byla ta tisková konference zástupců všech těch deklarací. Ano. A tam jste měl proslov a to vás média ignorovala úplně. Pak byla tam přítomna Prima CNN, jste mi říkal, že natáčela celé 2 hodiny, o tiskovce se vůbec nezmínili. A tak dále, a tak dále. A mě vám vrtá hlavou jedna věc, jestli třeba na to máte vy odpověď, že alespoň ty Nova, Prima a komerční média jako taková nejdou po tom konfliktu. Protože tady se schyluje samozřejmě k jakési neshodě. A to je pro každé zpravodajství ráj, že jo? Protože to přitahuje, máme tady větší sledovanost a tak dále. Máte nějaké, vy policisté, vojáci, máte nějaké zdůvodnění, proč když jste teď vy, ozbrojená služka státu, pozvedli hlavu, tak je to vlastně každému úplně jedno. Já si myslím, že oni právě potřebují vytvořit ve veřejnosti ten náš obraz, že jsme neškodní že je nás velmi málo. A že vlastně stejně to nakonec vzdáme, když posloucháte právě to, co jste říkala, co říkal pan Hořejší a pan Kubek říká to samé, jsou asi domluvení, tak vytvoří ten obraz toho, že jako tady je pár cvoků možná a ty to stejně nakonec vzdají. Tak jako není potřeba to ani nějak rozmíchávat. A ve chvíli, kdyby oni tam dali záznam z té tiskové konference, kde mluvím, tak to by úplně všechno obrátilo na ruby. Vy jste říkal, že si všichni myslí, že vás je málo. Není vás málo? Dá se to říct třeba alespoň tak nějak odhadem? Policistů, teď myslím jenom policistů. Já i kdybych to věděl přesně, tak to číslo ani neřeknu, aby strategie. Aby si s tím někdo nepohrával, protože zaprvé proto, že to číslo neustále stoupá, já nestačím zvedat telefony po té tiskové konferenci a po té demonstraci a to i přesto, že ta média vlastně nás zablokovala, tak na Facebooku se podařilo, že se to dostalo k mnoha lidem, kteří. A já jsem tam vyzval vlastně i policisty, i další, aby oslovovali každý přece z nás svého policistu. Jak se říká, tak prostě předejte tu informaci dál, ať prostě nemají ten pocit, že jsou opuštění a že jsou na tom sami. No vidíte, předejte tu informaci dál, ale jakou? Co vlastně vychystáte a co policista, který je někde na nějaké malé služebně a vlastně vůbec o třeba vaší iniciativě neví, tak co má dělat? Co ho čeká? Mm-hmm. No já bych rád tady touto cestou nějakým způsobem to představil, tu naši iniciativu. My jsme ji vytvořili za relativně krátkou dobu, protože ten tlak se zvyšoval a viděli jsme okolo sebe ty kolegy, kteří to začali vzdávat. A já za sebe můžu říct, že prostě první věc, co mě napadla, bylo začít se propojovat s těmi stejně smýšlejícími, kteří se prostě začali úplně samovolně v mém okolí objevovat. A začali jsme o tom mluvit. Vytvořili jsme nejdřív prostě takovou partičku na patře, pak na dvou patrech a začali jsme oslovovat své známé kolegy, další kolegové oslovovali své kolegy a to byla vlastně taková první vlašťovička,
Poté jsme se dozvěděli, že tady existuje nějaký člověk v Ústeckém kraji, který už dělá, kolega, který už dělá to samé tam. Tak jsme se spolu spojili. Napojili jsme se na vlastně odbory pro Libertate. Vytvořili jsme paralelní odbory pro policii. Takže vytvořili jsme už poté, co se teda začala ta koule sněhová nabolovat čím dál víc, tak jsme vytvořili postupně koordinátory. Na každém kraji máme jednoho zástupce, který je zároveň vlastně předsedou toho vlastně odborového, té odborové organizace na tom kraji. A komunikujeme, ten koordinátor komunikuje směrem ven a směrem dovnitř, předáváme si informace s dalšími deklaracemi nebo zástupci těch profesních skupin. Takže se tady vlastně jakoby živelně vytvořila jakási struktura, která je víceméně odborová, i když to vlastně nejsou úplně odbory, to jsou prostě obyčejní lidé, kteří mají prostě jenom stejný záměr a ten záměr je, že nechceme se nechat vydírat. My si myslíme, že jsme prostě, i přesto, že jsme policisté, tak jsme také živé bytosti a neakceptujeme, pokud někdo s námi manipuluje, pokud nám někdo lže a pokud nás někdo vydírá. Pane kapitáne Tomáši Ježku, my když jsme se tady bavili o těch deklaracích, tak tady jich zaznělo několik deklarace sester, právníků, studentů, vaše IZS, deklarace lékařů. Koordinujete se nějak i mezi sebou? Máte mezi sebou už určitou strukturu, aby levá ruka věděla v tomto případě, co dělá pravá a ne v Bibli, kde by to vědět neměla? Tady by to vědět měla. Já teda mohu mluvit za tu naší, jak jsem říkal, ta struktura vznikla velmi rychle. Já si myslím, že to je proto, že prostě policisté jsou na to zvyklí. Pro nás to nebyl jako problém prostě vytvořit najednou a začít spolupracovat a koordinovat a jednotně jednat. Jo? Ty ostatní deklarace, nevím, v jaké fázi je ta jejich vlastní sebeorganizace. Ta naše už je plně postavená. Máme v tom opravdu, jako v každém kraji, už je ten koordinátor a jsme navázaní na sebe navzájem, komunikujeme každý den, prostě přicházejí noví a noví. A hlavně poté, já jsem to vlastně nedořekl předtím, poté, co se vlastně v těch alternativních médiích objevila jak ta tisková konference, tak ten můj proslov, nebo náš, protože my jsme vystoupili tři na té demonstraci, tak ten náš proslov, tak jsem jako trhl se mi telefon prostě neustále, nebo i e-mail, takže neustále se ozývají další a další. A já bych chtěl i touto cestou vyzvat všechny kolegy, kteří mě slyší a nesouhlasí s tou nezákonnou vyhláškou, nesouhlasí s nátlakem, nesouhlasí s tím, aby jsme byli trestáni. Chtěl bych je vyzvat, aby se na mě obrátili. Kolegové budou vědět a najdou si sami cestu, jak mě oslovit, nemusím jim říkat, jak to mají dělat. A já jim dám kontakt na jejich krajského koordinátora, aby se mohli zapojit. Ve chvíli, kdy se zapojí do té naší organizace, budou mít přístup k právním stanoviskům, k právním postupům, postavíme se za ně. A já teď nehovořím pouze k těm neočkovaným policistům, protože my na tohle to nehrajeme. Tady se někdo snažil rozdělit tuto společnost a my jsme tomu řekli ne. My nehrajeme tu vaši hru na rozdělování. My jsme jednotní. A já oslovuji jak neočkované, tak očkované. A těm očkovaným bych chtěl vzkázat, že jakmile oni se vypořádají s námi, tak vy přijdete na řadu jako další. Ti, kteří mají jednu dávku, budou si muset dát další a ti, co mají dvě, tak si budou muset dát třetí a pak třeba čtvrtou, pátou, šestou a Bůh ví kam, až to dospěje a budeme muset dávat každý tři měsíce dávky, jinak budeme trestáni a mně už to připadá, to je už totalita. Toto je totalita. A já bych nerád, aby to dospělo do takové fáze, že si nakonec zastaví před vaším domem, že jdou naočkovat vaše děti, jinak vám je seberou. A ono to možná zní teď jako utopie, ale
My jsme si mysleli o tom, co se dneska děje, že je to utopie a že to není možné. A podívejte se, co všechno je dneska možné. A já tvrdím a říkám, že pokud to nezastavíme teď, tak to už bude potom pozdě. Prostě v tu chvíli, kdy oni se zbaví těch policistů, kteří se jim postaví, tak tady už nebude nikdo, kdo se obyčejných lidí zastane. Odešli už někteří policisté? Ano, někteří odešli. Mám signály od hasičů i policistů. Některých, kteří třeba neodešli úplně kvůli tomu, že na ně bylo tlačeno s povinným očkováním. Řekněme, že už měli odslouženo spousty let a uvažovali už delší dobu, kdy to zapalit. A když přišlo na řadu toto, tak si řekli, ale to nemám zapotřebí, tak já teda jdu. Jo, tak asi z tohoto důvodu. Vedení policie ale oznámilo, že nehodlá policisty propouštět, policisty, kteří jsou pod nátlakem. Takže zdá se, že vlastně vyhráváte. Že tím, že jste dali najevo nevoli, tak vyhráváte a třeba dojde k tomu, že se zruší tady tato doktrína o tom, že budou určité skupiny takto přednostně očkovány. Bude vám to stačit? My to vnímáme jako takovou taktiku. Za prvé policisté vyjádřili svůj nesouhlas, a to i na demonstraci a na tiskové konferenci, a na jejich straně je i nějaká část jako lidů. Tak rozumím, že oni museli zaujmout smířlivější postoj, aby se ta situace nevyhrotila. Tomu rozumím. Pak se zdá, že tady je teď taková jako bublina, protože ono se vůbec neví. Všichni jsou v nejistotě, pan Válek řekl. Do 15. února rozhodnu. A teď nejsou v nejistotě pouze ti policisté, kteří nejsou očkovaní, ale jsou v nejistotě právě i to vedení policie, která neví, jak vlastně se k tomu teď postavit. Takže já to vnímám, že oni zaujali tento smířlivý postoj právě z toho důvodu, aby se ta situace nevyhrotila, a když vlastně stejně nevíme, jak to nakonec bude. A ten další rozměr toho vidím v tom, že oni sice řekli, že na nás nebudou pod nátlakem propouštět, ale to B bylo, že nás budou trestat. Jo. A my nemůžeme s ním souhlasit. A nemůžeme na to přistoupit. Prostě nás nebudou ani trestat. Dobře, vy, policie, hasiči, vojáci, vybojujete svůj boj. Nebudou vás ani trestat. Ale ta situace ve společnosti zůstane stejná, řekněme. To znamená, že přesto, když nebudeme očkováni, tak nebudeme moci jít do restaurace, nebudeme moci chodit do divadel a tak dále. Je to ještě také věc, když už jste jednou začali, která vás nenechá v klidu, anebo to už je okamžik, který řeknete, to už jde prostě mimo naši kompetenci? Já mohu za sebe říct a za koordinátory, že ten vlak už se rozjel a nedá se zastavit. A my jsme do toho nešli z vypočítavosti, jako aby jsme si zajistili pro sebe nějakou výhodu, a když ji dosáhneme, takže jako zase půjdeme na své pozice. Protože ten odér nedůstojnosti, odér arogance, odér strachu prostě je tady všude v té společnosti prosáklý. A my máme taky své rodiny. A naše děti jsou nuceny do očkování, i když se tvrdí, že nejsou. Ale oni prostě lžou. Jo. Takže moji dceři řekli, že ji vyhodí ze školy, pokud se nenaočkuje. Ta druhá dcera je třeba mladší, ale přesto ta manipulace v té škole je taková, že ona, přestože mě má doma, mluvíme o tom spolu a ona souhlasí třeba s tím, co říkám, tak přesto mě několikrát žádala o to, aby se mohla nechat naočkovat, protože přišla o sociální život, nemůže chodit do kina a já nevím, a už o to opravdu, opravdu dlouhý. Jo, a i ty děti už jsou z toho unavení. Jo, poslechněte si prosím vás všichni přednes studentky na té tiskové konferenci za deklaraci studentů. Poslechněte si na demonstraci vyjádření té samé studentky. A ona to tam pojmenovala velmi dobře. Prostě už je toho moc a už je to moc dlouhý.
A to se netýká pouze studentů, ono to prostě prosakuje úplně do všech částí společnosti, do celé populace. Do všech oblastí. Do všech oblastí, ano, jsem tě. To je nejlepší pojmenování. Do všech oblastí. A takhle, když to řeknu za sebe, a já jsem to vlastně naznačil už v tom e-mailu, co jsem vám psal, já jsem zažil na té demonstraci, já jsem byl poprvé na demonstraci, musím říct za sebe. A hned vlastní, že? Ano, a byl jsem vlastně poprvé, nebyl jsem ještě ani na jedné té straně. Skutečně jste nikdy nebyl na demonstraci ani jako policista dohlížet? Ne, ani jako policista. Já jsem třeba byl 11 let na ulici, ale nikdy jsem nebyl na demonstraci. Takže byl to velmi zvláštní pocit, protože já jsem tam vnímal takové napojení, oživení toho lidu obyčejného, který najednou viděl, že ti, kteří vlastně stáli celou dobu na druhé straně té barikády a vlastně byli vnímány, jak jste říkala, jako ta represivní složka, tak se ukázalo, že jsou to taky lidi. A že to nejsou naprogramované stroje. A ukázalo se, že se vyslovují tak, že vlastně jsou na straně toho lidu, který tam přišel. Takže já jsem tam vnímal takové jako napojení, kdy ti lidé získali takový pocit jakéhosi štítu, že tam s nimi je takováto složka, že prostě my jsme se vydali potom na ten pochod, tak jsme šli vlastně v tom čele jako policisté a hasiči. Ale viděl jsem tam třeba i celníky nebo vězeňskou službu. Takže já si myslím, že jsme jim dodali zase novou šťávu, která už možná jim docházela, že už to bylo únavné, bylo toho moc a pořád se nic nedělo. A že můžeme být právě tou rozbuškou toho, nebo tou jiskrou toho, kdyby se to mohlo začít obracet. Možná i na doutnákové šňůře. A proto se chci zeptat, co plánujete? Nejbližší krok? Nejbližší krok je 13. první ve čtvrtek od 14:00. Půjdeme pouze policisté a hasiči před ministerstvo vnitra vyzvat ministra Rakušana, aby uznal odbory, naše odbory pro Libertáte, jako partnera k jednání. A chtěli bychom začít jednat, otevřít diskuzi. Toto je tedy vlastně váš příští krok a toto je svým způsobem také asi vaše pozvánka pro vaše kolegy. Ano. Já vnímám, že je tu většina kolegů, kteří to nemají ani ponětí o této iniciativě, která tady je, a že vlastně kopeme za ně. Ne za všechny, protože už jsem dostal i signály od některých kolegů, ať si je neberu do pusy, že za ně rozhodně nekopu. Za ty kolegy, kteří nesouhlasí, aby se s náma zacházelo jako s dobytkem, za ty mluvím a ty bych chtěl vyzvat. Je mi jedno, jestli jste očkovaní nebo neočkovaní, ale všichni vidíte, co se tady děje a jaké to má důsledky. To je tedy moje pozvánka pro tyto kolegy, aby se dostavili a vlastně, aby jsme jim ukázali, že my nejsme zanedbatelná hrstka nějakých jako lidí, kteří nemají žádné argumenty. Pane kapitáne, když to pan ministr Rakušan ví, že ho jdete takto vyzvat a třeba by na vás chtěl někoho poslat, koho vlastně na vás může poslat? To je vtipné, že? Já bych chtěl říct, že my všichni, kteří jsme nastupovali k policii, tak my jsme skládali slib. A ten slib jsme skládali na svou čest a svědomí. A já jsem si jistý, že každý, který tam přijde na tu demonstraci, tak je čestný člověk. Já mám na to takový názor, že policista, který skládal slib na svou čest a svědomí a není čestný a nemá svědomí,
tak takový policista ani není policista. V tom případě ta jeho přísaha je neplatná. To je podobné, jako když přijdete k soudu a měl byste přísahat na Bibli, že budete mluvit nic pravdu a nic než pravdu, a oni by tu Bibli odstranili. V tu chvíli, když ta Bible tam není, tak ta přísaha neplatí. A stejně to platí u policisty, pokud policista přísahá na svou čest a na svědomí. A žádnou čest a svědomí nemá, tak podle mého ta přísaha je neplatná. A já jsem si jistý a můžu se zaručit, že za ty policisty a hasiče, kteří tam přítomní budou, že oni mají svou čest a svědomí. Takže není žádný důvod, aby proti nám kdokoliv zasahoval. Ode mě to byla tak trochu řečnická otázka, protože jsme se vlastně dostali do takové paradoxní situace. Pane kapitáne, poslední otázka. Vy jste řekl veřejně, že už nejde ustoupit. Před chvílí jste mi říkal, ten vlak už se dal do pohybu a nejde to zastavit. Kam až jste ochoten zajít? Vy jste si určitě museli pro sebe formulovat, co je cílem vašeho snažení. Kdy řeknete, dosáhli jsme toho, čeho jsme chtěli. Co by se muselo stát? Na to bych řekl, že vlastně my nemáme konkrétní cíl, co by se muselo stát. My požadujeme diskuzi. My požadujeme, aby se zasedlo k jednomu stolu a aby k tomu stolu byli pozváni všichni a nejen vybraní, aby nám přestali diktovat, co smíme a nesmíme, ale aby se začalo jednat. A to, co vyjde z těch jednání, by mohlo být, řekněme, začátkem toho, kam až by to mohlo dojít. Jo, ale ono se tady nezačalo ani jednat. My jsme ani nebyli uznáni jako nějaký rovnocenný partner. Jsme dehonestováni. Pane kapitáne Tomáši Ježku, já vám moc děkuji za to, že jste přišel, že jste nás informoval o tom, co se vlastně mezi policisty děje. A také jsem vám vděčná za to, že jste mluvil o pojmech jako je čest, protože je toho šlakovitě málo. Díky moc a posluchačům slibuji, že je budu spolu s vámi informovat o tom, jak to na tomto bitevním poli, v tuto chvíli bitevním poli vlastně vypadá. Děkuji a budu se na vás zase těšit. Já taky moc děkuji za prostor a všichni moc zdravím a dodávám odvahu. Na shledanou.